Čau všichni, doufám, že se máte skvěle, že máte skvělou neděli. Já vím, že jsem vám dneska sliboval na Instagramu i tady na YouTube, že dneska vyjde video ohledně nastavení. Já jsem to video natočil, ale zjistil jsem, když to Terka stříhala, že nějaký zabugovaný zvuk, tak se moc omlouvám. Zítra video vyjde, už mám aspoň udělanou přípravu. Vyzkoušel jsem si to na nečisto a zítra to bude pohodě a v topu, takže se máte opravdu na co těšit. Dneska taky streamu, tak můžete dorazit na Twitch, počilovat, pokecat se mnou, zeptat se mě na cokoliv budete potřebovat, i komunity, kdybyste třeba opravdu potřebovali urgentně pomoc s nastavením. A užívejte neděli a ty nejlepší klipy za poslední dva měsíce z Twitche. Doraž na Twitch. Dole v popisku videa najdeš všechny důležité odkazy. Jsi tam sám na vhole. Čekám. Otevřel do... dostal jsem zprávu snipe. On mě zachraňuje, v pohodě. Opnuj ho. Oni o mě neví. Kamo, proč tam kraučou u tebe? Aha! Jdeme na peněz. Kamo, týpek tam legit kraučoval. Au. Enemy team is tracking your position. Zabudu ten bar, já tam. Prava, utíkal, doprava. Tady v pesně jenom jde týpek. Je pode mnou, chodí. No tak vteřinu, já běžím. Já jsem ho staknul! Možná jo, opět. Jsem viděl, Petře, že hraješ to minipaka, je to dobrý? Já jsem super. Týpek tady vevnitř, OK? Já jsem ho hrál jako ze země, no. Já jim píšu, vole. Loadout! Hele, loadout, let's go. Ne, tady mě nebudou zabíjet loadouty určitě, če, když budu padat ze 100. Co děláš, vole? Zvedni mě! Co to je za... Vole. Já jsem přežil! Kámo... Jo, tady není full damage, vole, na to. Dobré, to je čel, ale... tak se to musel vyzkoušet, ne? Dobře se strefil, no. Oni šli asi. Čekaj, velká bena. Ty vole, tady něco velkýho. Tak to si dajem třeba. Riot Shield? Počkej, zkusit to si do ruky, to bude vypadá. A kam, jak to, to jde do ruky? No ne, nebo a jo. Ty to je na ho, vole. Já vidím, vole. Ty p***, ty debile. Já, co to je za ob... kolik jsem ti vzal? Ty vole, nevím, 20 HP. Dej mi to, hoď to, já ti ukážu, jak to vypadá. Tamhle týpek. Hey, oh shit. He's in this building, yeah. Yeah, they're right there. Je tam. Čej? Kde? Tady, krek. Pray, oh shit. You're gonna shoot me up, you know? I see two of them. I see, je jich víc, jo? Three. Musí na loadout. Koluje, je tam nahoře snipa. Nahoře tady u mě? Two of them right there. Vidím, počkej. One guy's close to you, behind his red eye. Oh, I'm getting shot, I'm getting shot. Yeah, crack, he got me with a freaking jumping snipe, he's gonna kill me. Sorry, bro! Prej. Tyhle ty deadcom jsou strašně nice. Super. Tak úplně jsme slyšeli všechny ty cons, kámo. Jo, konzolisti jsou nejlepší, ty mě nejvíc baví, chat. Nevypínejte si to hlavně, jo. Oksum bele? Habibi. Yalla Habibi, I'm here. Oh, you here, I'm behind you here, yes, this is me. Habibi, yalla, I send you a request. Me and you join. To nejde, vole. I hear you, my team, fuck you, man, I hear you. Can you invite me? Fuck you, man, I hear you. How? No, I don't know how. I fight you, amigo. Who want to fight me? I fight you. Come on! I fight you in your face. Astaghfirullah, I'm sorry, brother, I'm sorry. I'm sorry, bro, I'm sorry. This is a m***y, vole. Co to je za hovno? Habain. That's not enough, please. Ty k***. Ne, tady. I fight you in your face. Umřel, on umřel na zónu. Co to je za To je za
You want to fight? You die, you die. Come on, stay here. Kamo, já jsem zapadal všeho muslima, to se nesmí už nikdy stát, ale já jsem ho nemohl podpat, ty vole. Ten už nikdy nebude nikomu věřit v té hře, vole. Pomo ten skin, co má ten týpek. On už to je pátek dobře, ty vole. Ty no, koko! Vypadá to, hej, to je Titan, vole. O, kamo, to je ten z Avengerů. Hej, tak tady toho týpka nechci potkat. Hele, John Wick. Starý, ale. Ale to je nějaký herec, ne přímo? Ale vypadá, tak já nevím, vole. Jo, to je herec, ty vole. No, že tady vypadají ty postavy líp. Hej, kámo, tady to je Titan Galaxie. Hej, kámo, to je fakt hezký. Někde tady musí být, beru peníze, jako vždycky. Ber. Pak se rozdělím. Du. Ne. Tyko. Aha, okej. Okay. Já tam šel do té rakety, vole. No, tak to byl unlucky toto, no. Trošku. Kámo, ty vole. Já ti jdu zachránit a on, já... Ty vole, ten týpek má takový štěstí. Prostě zmizely mi peníze, kámo. To je jak IRL, vole, v životě. Už i v té hře, mi mizí peníze. To je v prčet. Dostala něco málo. Nemám trofinu, vždycky jsou tady. Aha. To je sweat balls, nigga. Musel jsem skočit. Já to slyším, až tady někdo mluví. To je dobře, mi dal. Někde tady. Down. Do vyseknout. U mě chodí tady někde. On je dole vevnitř. Řekni mi, kde jsou tvoji teammatesi, nebo tě zabiju! Přesně tak. Naproti mě jeden. Mluví. No ne asi, ty vole. Kdo, ty tady ležíš takhle, jo? Lhal jsem, tak stejně počkej. Tě zabiju. Co to je za ho**o? Čau, já jsem Alice Buck, vítám tě u poslední... Čau, já jsem Alice Buck a vítám tě u posledního videa z Warzone. Au, ty koko, proč se furt koušu? A já mluvím, ani to tam prostě leze, jak jsem tlustej asi už, ty vole. A kurva. We'll be right back.